Velitel tanku ke mně! Soudruho majore, přišel jsem na váš rozkaz. Rotný soudek. Co to znamená soudek zpět? Soudru soudku, takhle se vylézá z tanku? Co to znamená? A pohyb, pohyb, znova, vstyk, sesedat! Kam to lezete, dělejte! To jsem v životě neviděl! Takhle vylézá velitel tanku z tanku! To je hrůza, soudec zpět! Chce sednout! Kdo vás to učil? Kdo vás to učil, soudek? Tak pohyb, soudek! Jako lasička! Soudek, kdo to maskoval tohle? Tak to odcípá, ať to odcípá, soudek! Chce sednout!